Vy jste asi přišli se podívat na něco z historie železnice. Jasně. Výborně. Klasický dřevěný šturt, ten už dnes neuvidíte. Dnes uvidíte pouze betonové. Teď jsme se dostali k dalšímu zajímavému zařízení, které tady máme na nádraží. A možná to vypadá jako pumpa, ale jmenuje se to jeřáb. Vodní jeřáb. Tady parní lokomotivy doplňovaly vodu, aby mohly dál vlastně pokračovat v jízdě. Teď jsme se dostali na kolejovou váhu, to je ono, tady na to, na čem stojíme. No a nahoře, když se podíváte, tak to je návěstidlo, to vlastně ukazuje, jestli ten vagón může na samotnou tu váhu přijet. Tak, teď jsme se dostali k samotné nádražní budově. Staré nádraží, rok 1870. Takové staré nádraží, to musela být nějaká příhoda, ne? Ne. Tady pes neštěkne. Ale něco zajímavého se tady stát muselo. A možná před válkou, ale o tom možná nebudeme mluvit. Ale no tak, řekněte to. No, stalo se tady něco před válkou. Stal se rok 37 a pohyboval se tady jeden německý agent. V patáku byl český policista. Nikoho se tady neviděl, pane Kozáku. Ne, tady je klidně jak na hřbitově. A proč se vůbec ptáte? Máme echo, že by tady přes vaše nádraží měl přijet německý agent. Agent tady? Prosím vás, nedějte se mě legraci. Měl by mít u sebe seznam českých konfidentů. To vám říkám jenom, protože se tak dobře známe, pane Kozáku. Rozumím. To by bylo asi vyvážený, co? Když dáte signál, jsem schopen rychle zareagovat. Dobře. Je to otázka národní bezpečnosti, jestli mi rozumíte. Rozumím. Zatím shledanou. Kde máš ty dokumenty? Habe keine Dokumente! Kde máš ty dokumenty? Habe keine Dokumente! Samozřejmě dokumenty se už nenašly. Nikdo neví, kde jsou, kde skončili. Já myslím, že pro dnešek to stačí. Určitě, děkujeme moc. Děkujeme moc. Nashledanou. Nashledanou. Nevím, ale ten starý kozák se mi nějak nezdá. Nejlepší by bylo prohlídnout si to nádraží bez něj. Počkej, kam ti míříš? Je jasné, kam ti míří. Přijď tu večer a prozkoumat to. Zbláznil se? Cítíš, že nás chytí? Kozák, ten chytí leda tak rýmu. Večer se sem vrátíme a prozkoumáme to. Byl by v tom čert, abychom něco nenašli. Má pravdu. No, tak dobře. Snad se nedostaneme do maléru. Zdar. Kde jste byli? Už jsem myslel, že nepřijdete. 5 Máte minut baterky? 5 minut tam, vole. Jdeme.
jsou pryč.